Ahoj, já jsem Wonderbolt a vítám vás u dalšího videa o scoutingu. Jak jste si mohli přečíst z názvu videa, dneska se dozvíte, jak já se vůbec na scoutu jmenuju. Nemám tam přezdívku Wonderbolt, ani mi tam neříkají Ondro, ale mám svoji přezdívku, která už se mě drží nějakých 11 nebo 12 let. A jakou? To se teďka dozvíte. Na úvod jenom pár rychlých slov o tom, co se teďka dělo, protože jsem byl docela časově vytížený. A mám to tady sepsané všechno na papíře, takže zjednodušeně. Teďka začala plesová sezóna, jak můžete vidět tady, už jsem na jednom byl jsem pak na afteru, ano, i já se dokážu bavit, takže to byla jedna věc a teďka budou další každý týden alespoň jeden ples. Další volby prezidenta, to vlastně není nic moc extra zajímavého. Doufejme, že to dopadne líp v druhém kole. Každopádně, bylo pololetí, nebo ještě furt je pololetí, takže docela jsem musel tahat známky, jelikož jsem se na tohle pololetí docela vykašlal, tak jsem je musel trošku tahat, takže doufám, že to nějak ještě dotahám. Hodně jsem se teďka musel učit. A jak je taky možná slyšet, tak jsem zase nemocnej. Nebo zase takovej nachcípanější, už od prosince se mě to drží, furt mám rýmu, kašel, bolest v krku, takhle se to furt střídá, nebo nejlíp všechno dohromady. Teďka už mám zase jenom rýmu, ale rýma prostě trvá týden, než člověk jako vysmrká minimálně, takže musím se toho nějak držet, teda ne, musím se toho nějak zbavit z té rýmy, ale řekl jsem si, že už to nebudu prodlužovat, protahovat a nebudu prokrastinovat a vrhnu se na to, i když mám takovouhle trošičku rýmičku, rýmička, kašliček, nemoc chlapů. A jen tak mimochodem jsem multifunkční, protože nyní točíme dvě videa najednou, jedno je tam na kameru, druhý je sem na kameru, tohle je o scoutingu a tohleto je backstageový video o tom, jak probíhá celý proces točení. Jenom tak mimochodem, teďka to nebudu přepínat. Každopádně jsme přibližně na hodině, takže po hodině teprve jsem se dostal vlastně na začátek točení, jako samotného točení, takže uvidíme, na jaký čas se dostaneme na konci. Ale my už se jdeme vrhnout na samotný příběh. Když to vezmu úplně od začátku, abyste byli v obraze, tak jako malej, v těch 6-7 letech, když jsem začal chodit do skauta, jsem i jezdil na chatu, což už poslední roky nějak moc nestíhám, protože mám úplně nabitý prázdniny. A na chatě, jako jedna z činností, kromě toho, že jsme tam dělali na zahradě, kromě toho pak, že jsem koukal na televizi, když jsme ji tam zrovna měli, jsme chodili do lesa na houby a na výlety, ale především na ty houby. Ty, co vědí moji přezdívku, tak si teď myslej, že už to vlastně vědí a je to docela jednoduchý, ale není tomu tak. Čeká nás toho ještě docela dost. Každopádně, co mě naučila babička, bylo, že když vidíte houbu, například hříbka, tak vedle můžete vidět dalšího hříbka, akorát ten jeden je dobrý, normální, a ten druhý je takzvaný hořčák. Hořčák, protože je hořký. Na chuť. Takže co mě naučila babička, když si nejseš jistý, kousek si ulom, pochutnej to a zdobej plivník. Jo, pak jsem to dělal po svým, že jsem to občas nevyplivával. Každopádně, tohle je úvod a nyní se přesuneme o nějaký ten rok později na skautský tábor. Na táboře máme polední klidy, což je vždycky po obědě nějaká hodinka a půl, než začne další program, aby jsme si mohli tak jako vyčilovat, bejt ve stanu, číst si nebo dělat různé jiné činnosti. Co já jsem dělal s jedním kamarádem, nebo spíš i hodně sám, že jsme chodili tam do lesa, protože to bylo krásný, les je kousek od Šumavy, a tak po čem jiným jsem tam koukal než po hubách, když jsem to měl z chaty. Pořád se to motá kolem těch hub, že jo? Taky tam zůstaneme, nebojte. Mám nějaký starý fotky z toho tábora, nebo minimálně nějaký fotky, když jsem byl právě takhle malej, takže občas se vám tady jako objeví nějaký fotky z toho tábora, nebo různého tohoto podobného období. Každopádně zpět k táboru, chodil jsem tam v opoledních klidech po těch lesech, po těch houbách, a tak co jsem nedělal, že jo, když jsem se nebyl jistý, tak jsem prostě tu houbu ochutnal. Občas jsem ji vyplivnul a občas jsem ji nevyplivnul. No a co se nestalo, takhle kolem půlky tábora jsem jednou už večer tak jako přišel, měli jsme po večeři, všechno bylo v klidu a řeknu to na rovinu, prostě jsem se pozvedacel před stan. A pak to jelo ráz na ráz. Od té doby se nevědělo, co mi může být. Mohl to být úpal, mohl to být úžeh, mohla to být něco z kuchyně, mohlo to být v podstatě skoro cokoliv.
K tomu zvracení samozřejmě přibyla i horečka a únava a další takovýhle věci, protože přece jenom malej 7letý kluk, když zvrací, tak je hrozně rychle unavený a vůbec nespolupracuje. Kor, když je v mládí tak tvrdohlavej jako já. Pokaždý, když mi pak přicházel měřit teplotu a dávat mi různé věci proti tomu, aby mi bylo méně blbě, tak se mě ptali, a opravdu si jako nic nejet? No a mé tvrdohlavé já před 11-12 lety řeklo, ne, nejet. No. Takhle to šlo pár dní a vůbec se to nelepšilo, vůbec prostě žádná změna, furt jsem zvracel, furt mi bylo blbě a furt se nevědělo, co mi sakra je. V normálních případech už bych asi měl být v nemocnici, protože to prostě není normální. No a když jsem začal být po těch pár dnech zvracení a horeček takovej trošku malátnější a víc takovej spolupracující, když to tak řeknu, protože jsem sakra nechtěl, aby už mi bylo úplně blbě, tak jsem tak jako řekl, jo, že jsem jakože něco snět. A pak začalo takový to vytání, a co to bylo, kde to bylo, proč to sakra dělal. A dostali jsme se k tomu, že jsem jim řekl, že prostě jsem byl zvyklý chodit na houbách v lese na chatě a že i tady je krásný les a v něm rostou houby. No, takže jsme se dostali k tomu, že jsem očividně snět nějakou houbu. A když jsme se posléze vydali na to místo, kde se tento čin odehrál, už tam nebyl ten malej hříbeček krásnej, který vypadal jako, že by se jenom dal nakrájet, dát do risotta a sníst. I když byl to risotto s houbama, nenávidím. To je ale první, co mě napadlo. Zbyla tam pod něm jenom taková plesnivá silueta houby, která kdysi dávno připomínala hřib. Říkám hřib, protože jsem si byl jistý, že to je hřib. A hořkej nebyl, protože jsem ho právě ochutnal. A tím se dostáváme k jádru problému. To, že jsem tu houbu ochutnal a po pár dnech byla úplně takhle plesnivá a zdegradovaná úplně ble, znamenalo, že i před pár dněma úplně nebyla dobrá. No a tím jsme se dostali k tomu, že jsem se tak jako trošičku přiotrávil plesnivou houbou, i když byla původně jedlá. Akorát ta plíseň prostě nebyla vidět. Byla v jádru té houby, ne na povrchu, takže to nebylo vidět. A já, naivní mladý houbař, jsem to prostě sežral, když to řeknu takhle na rovinu. No, takže prošel jsem si takovýmhle peklem, prostě jsem týden zvracel a bylo mi blbě. A nebylo to vůbec příjemné a prostě moje tvrdohlavu zapříčinila to, že až po těch pár dnech se zjistilo, že jsem prostě sežral plesnivou houbu a že jsem se prostě přiotrávil. Takže obdivuju trpělivost vedoucí, že mě prostě druhý den nevzali a neodvezli do nemocnice, ale že jsem tam prostě byl a že jsem si to prostě jakoby odnes sám. Já bych to ve svý kůži teda nedal a odvez bych je tam rovnou. No, a jako přezdívku myslíte, že jsem podle toho dostal? Samozřejmě nemyslím ty, který vědí, jakou přezdívku mám. U nás dostávání přezdívek probíhá tak, že vedoucí se samozřejmě všímají toho, co ty kluci dělají, a podle nějaký události, kterou udělají, ať už dobrou nebo jim celý týden blbě, tak podle toho dostává člověk přezdívku. Je to prostě něco, co ho charakterizuje v podstatě, nebo ne po celou dobu, ale charakterizuje ho prostě v té chvíli, co v tu dobu udělal. No a ta osudová chvíle byla pro mě zrovna tak, když jsem tedy snědku z houby a pak týden ležel a bylo mi blbě. A pak to probíhá tak, že všichni, včetně vedoucích a ostatních kluků ve družině, se prostě sejdeme a padají tam právě různý návrhy. Vedoucí řeknou, proč by to měl dostat zrovna z tohohle důvodu a ostatní samozřejmě mají taky možnost všímat si podle toho buď to se chytit toho, co říkají vedoucí a navrhnout podobnou přezdívku, nebo podle toho, co si oni myslí, že ten člověk dělal. No a potom, co všichni navrhnou nějaké návrhy, které občas se některé zamítnou ještě dřív, než se dostanou do hlasování, tak se teprve začíná hlasovat. Úplně přesně si nepamatuju, jaký návrhy všechny byly u mě, ale co můžu říct, že jsem nedostal podle toho příběhu, jsem nedostal přezdívku ani plíseň, ani babka, ani houba. Což tu babku si pamatuju, že tam ten návrh byl, to mi tak jako uskvělo v hlavě, ale tyhle ty ostatní dvě by se mohly podle toho příběhu zdát takový relevantní návrhy na přezdívku. Ale vedoucí naštěstí navrhli přezdívku, která prošla všema kolama a díky tomu jsem tedy od roku 2007, tuším, ano, od roku 2007 pasován touto přezdívkou a to smrti. Takže nyní
se vám kromě Thunderbolta představuji jako hři. Teďka úplně vidím, jak se teďka všichni vyprskli smíchy u monitoru. Jo, já bych taky vyprskl smíchy u monitoru, kdybych věděl, že tohle se mi stane za pár let. Kdyby mi někdo řekl, že tuhle přezdívku dostanu za pár let, tak bych určitě dostal záchvat smíchu a pak bych asi upadnul do deprese. Ale člověk za těch 12 let docela s tou přezdívkou zžije a jo, teďka jsem rád, že jsem nedostal nějakou jinou, protože já jsem s ní naprosto spokojený. Je to taková univerzální věc. Máte jednoduchou značku, prostě nakreslíte houbu, máte jednoduchý krátký podpis a je to takový zvučný a dokonce to dává smysl i pospátku, což mi takhle i taky říkají, protože pamatuju si, že jeden tábor začal být taková éra, že se začaly říkat věci pospátku, jako různý, prostě různý názvy. A pak se zkoušely právě i různý přezdívky. A u té mí se to docela chytlo, takže někteří mi říkají pospátku. Takže tohle je moje přezdívka a to je můj příběh, který nebyl v některých situacích úplně zábavný, ale na druhou stranu je to prostě věc, na kterou člověk nezapomene. Takže jsem šťastný a spokojený, že tuhle přezdívku mám a že jsem to přežil v uvozovkách. A co jsem si tady z legrace napsal takový ponaučení tady na papír, tak zkuste nezapírat věci, které vás nějak ohrožují na zdraví. Není to úplně dobrý. Jo, z vlastní zkušenosti nechcete si protrpět týden, kdy zvracíte a máte horečky. Nechcete. Každopádně, tohle byl můj příběh. Doufám, že se vám líbil, že vás pobavil, že vás pobavila moje hloupost a tvrdohlavost, když jsem byl malej. Doufám, že se vám líbilo tohle video po delší dlouhé době. Pokud jo, určitě bodáš, hodíte palec nahoru. Pokud vím, že tady jsou i nějaký skauti, tak můžete hodit, pokud se za to, nechci říct, nestydíte, ale pokud vám to nevadí, tak určitě můžete hodit přezdívky dolů do komentářů. Já se na ně rád podívám a třeba najdu nějakou schodu ještě u nás. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Pokud jste nový, budu rád, když hodíte odběr. A ahoj u dalšího videa. Adios.